Přeji krásný den všem dobrým lidem, všem úžasným. A dneska chci mluvit o důležité věci. Já mám za to, že nejdůležitější pro náš lidský život v současné době, a to je intuice. Intuice je ta jiná práce s myslí, o které píšu, protože intuice to není jenom, aha, zavolá mi tetička, já už to cítím dopředu, nebo tam nechoď, tam to zrovna není pro tebe dobré. Intuice je způsob života, napojení na své nejvyšší já, na své vedení a na svoji hodnotu. Proč jsem tady a co jsem sem přišla dělat. A také na nejlepší počítač, který vůbec existuje, a to je vědomí vesmírné, do kterého skrze intuici máme přístup. Také se intuicí napojujeme na veškerou přírodu, na veškeré dění, nejen o sobě, ale o všem, co je kolem nás a o všem široko daleko kolem nás. Tomu slouží intuice. Tenhle ten podivný systém, co tu ještě stále panuje, bere intuici jako šestý smysl. A pro mě je intuice první smysl. Úplně první, nejdůležitější. Protože tam je ten základ, který hledám. Děti ho ještě mají, ale ve škole ti hodně erudovaní pedagogové, co si o sobě myslí, že už všechno ví a všude byli, tak ti jim intuici zavírají. Věnují se roztahováním mysli, kroucením mysli, natahování, protože dětem nutí, aby si pamatovali věci, za prvé, které nejsou pravdivé, a za druhé, které jsou mnohdy velmi zbytečné, aby si je pamatovali. A za třetí, možná je vůbec nebudou potřebovat. A proč si mají takové věci pamatovat, když se na ně mohou napojit a nepotřebují ani ty detaily. Nepotřebují mnoho z těch věcí, které do nich hrčí ve škole. Je jim to k ničemu. Je jim k ničemu rozeznávat láčkovce a rozeznávat detaily, já nevím čeho. Je jim to k ničemu, protože jsou důležitější věci. Naučit se komunikovat se sebou, naučit se komunikovat s lidmi kolem sebe a naučit se komunikovat plnohodnotně i se celou společností. Tím nemyslím tuhle společnost, tady je to většinově nemožné, tím myslím společnost, kterou si tvoří kolem sebe. A přes tady tyto dovednosti se dostanou úplně ke všemu. Já jsem dokázala vyhodnotit věci, o kterých jsem vůbec nic nevěděla, ani jsem o nich nikdy neslyšela, jenom skrze mou intuici jsem věděla, že do toho nejdu, anebo že do toho jdu. A kolikrát to bylo i s odstupem několika let, kdy jsem se dozvěděla ten pravý důvod, proč to bylo takhle dobře. Já ho nepotřebovala znát dopředu, protože existuje něco, co ten důvod zná dopředu, a to je mé nejvyšší já. Pokud se otevřeme natolik své intuici a svému vnitřnímu vedení, tak to budeme vědět do detailu. Ale i tak to funguje velice dobře. Ochraňuje to nejen mě, ochraňuje to i ty mé blízké, ty, co jsou kolem mě, a ochraňuje toto vědění i ty, kteří mě o takovou radu požádají. Ovšem
je dobré si uvědomit, jak funguje intuice. Intuice přinese tu správnou informaci, tu správnou radu právě teď, v tento okamžik. Neznamená to, že si ji zapamatují, vybodnu se na to a za 2 roky si na to vzpomenu. Ale ty si říkala, ne, takhle to nefunguje. Je to teď. Je to teď pro tento okamžik, protože i když to neudělám, tak ten vesmír se tvoří jinak. Víte, není nějaká daná věc, která je konstantní a my se v ní pohybujeme. Tak to nefunguje, tak život nefunguje. Život funguje tak, že se naše budoucnost tvoří v přítomnosti. Co udělám teď, to rozhoduje o mém zítřku. A dál není potřeba vědět. Musí být s plným vědomím a s plnou hodnotou toho, co dělám, s plnou zodpovědností a s vědomím. To musí prostě být vykonáno teď. To, co udělám teď, je moje rozhodnutí a já tímto tvořím, co budu dělat zítra, co budu dělat pozítří, co budu dělat za rok. Tvořím každý ten okamžik. Není to, že sednu do vlaku a on jede sám. Mně se i ty koleje před vlakem tvoří. Prostě vesmír funguje, vesmír je v pohybu, neustále se vyvíjí. Není to nic statického. To jsou ty školské informace, co do dětí tlačí. Ty jsou velmi statické a velmi nefunkční. I způsob, jakým to do nich dostávají. Spousta lidí se v tom zasekne, vystuduje jednu školu, tím myslím školku, druhou školu základní, pak jdou na střední, pak jdou na vysokou, pak ještě studují, až se z nich kouří a práší a jsou natolik odpojeni od života, od skutečného vesmíru, od skutečného dění, od pravdy, že všechno, co není statické a co nevychází tady z té mrtvé hmoty, nejsou schopni vůbec přijmout, že to tvoří a že tím rozhodnutím se to tvoří teď hned. To je tak šokující, že i utečou před takovou pravdou. A proto si myslím a vím, že je důležité to v dětech nezavírat, naopak otevírat tu intuici, protože v každém případě mě vždycky dobře vede, kde mám být a co tam mám udělat. A není to, že mi to někdo diktuje, je to mé nejvyšší já. Existuje možnost a schopnost, že se na to své nejvyšší já napojím trvale. Potom už se nemusím chodit dotazovat, protože to plyne. Víte, život není něco, co je potřeba urvat, zbušit, zlomit. Život je proud a pravda též, to je řeka. A když mi někdo řekne, ty máš pravdu, nebo ty jsi měla pravdu, není to tak. Ale já v té chvíli, když jsem to pověděla, jsem stála v té řece. Napojila jsem se na tu pravdu. A toto si lze uchovat, toto lze v sobě otevřít. A mám za to, že pro děti, pro mládež je to velice důležité. Protože když jsem napojená na své nejvyšší já, nelze mě zmanipulovat, nelze mi něco nakukat, nelze mi vykládat nějakou přihlouplou historii, která není pravda, protože to cítím, že to není pravda. Cítím tu lež. A nemusím se jí účastnit. Dneska hodně mladých lidí, protože je odpojených díky systému od své
od svého původního vedení, od své duše, od svého nejvyššího já, tak mají tendenci hledat ty vzory a to vedení jinde, na netu, od nějakých angažovaných, snaživých lidí. A tam hrozí riziko, že je použijí ke svým účelům. A to vidím, že se to děje mnohde, proto nabízím tu druhou stranu. Naučit se otevřít si své vnitřní já, naučit se napojit se na své nejvyšší já a být sám sebou autentický. A potom mě nejde zmastit a zmanipulovat. Nejde to. A to je to nejlepší. Nejlepší nejen pro mě, ale pro všechny zúčastněné, pro všechny okolo. Protože to je v souladu s dobrem, s vesmírem. A nese to jednu úžasnou věc, nese to klid. Teďka je všechno rychlé, teďka všichni mluví rychle, hrčí to do hlavy 3krát do kolečka a hlavně rychle, důrazně. A tam to není. Ta intuice je většinou potichu a v klidu. To je ideální. To je taková ta tichá myšlenka. A když se naučím zjemňovat, být v tichu, v klidu, tak daleko víc slyším tu svou intuici, tu svou duši. Ona promlouvá neustále. Jen je dobré se stišit. Pomáhá tomu velice příroda. Už i vědci zjistili, že příroda je provázaná, že ty neutrony, které běží, jsou daleko rychlejší než počítač, daleko rychlejší než všechny IA systémy. Protože to, co tam někdo nahrčí, to je poskytováno lidem jako pravda a lidi to tak přijímají. To není AI, to je IA. A já k tomu mám velký respekt, protože tak jako se lidé kalkulačkou odpojili od počítání, digitálkama se odpojili od běžných ciferníků a poznávání hodin, tiskacími písmeny a mobily se odpojili od psaní. Víte, jak lze udělat negramotnou populaci? Dám jim počítače a vůbec se nemusí nic učit. Všecko tam naťupkají, najdou na těch sítích a pak jim to vypnou. Neumí psát, neumí tvořit, umí hledat na počítači. Je vypnutý. Když za mnou chodili děti na mou zahradu, nebyla tam elektřina. Přijeli z mobily, 2 dny do toho koukali, ať seděli venku, ať jsme byli na procházce, pořád tam ďobky, ďobali do mobilu, večer hráli hry, poslouchali hudbu a za 2 dny to chcíplo, ty mobily. A máš tady elektřinu? Říkám, tam je zásuvka, zkus si to tam strčit, tu nabíječku. Ale to nefunguje. No, nefunguje. A tak to nefungovalo a oni mohli lézt po stromech, jít si hrát k potoku, dělat bunkry, péct si brambory na ohníčku a spoustu jiných úžasných věcí mohli poznávat, až jim chcíply ty mobily. Je důležité poznat tyhle dovednosti bez těch krabiček. Je pravda, že i malé děti v lesní školce měly některé velkou zábavu, že si z kůry vyráběli vlastnoručně mobil. Takže
mobily jsou v dětech usazeny velmi hluboko, ale tyto běžné dovednosti, hry a zábavy, ty fungují jenom bez mobilu. Byly sice špinavé děti, páchly těmi ohníčky a vším tím, co na té zahradě našli, dělali, ale byly šťastné, poznali běžný, normální život. Normy, která je lidskému rodu přirozená. Je to příroda. Přírodu. Takže jsou to důležité poznatky, které děti potřebují znát. To jsou kompetence. A psaní rukou, psaní textu rukou je velmi důležité. Je to rozvíjení mozku. Velice to pomáhá, takový krasopis. Rozvíjení mozku. Rozvíjí se mozkové funkce. A víte, je zajímavé, že když pěstuji tady tento způsob fungování v životě, tak umím složit písničku pro děti. Umím napsat báseň pro děti i pro sebe. Umím namalovat obraz. Umím spoustu věcí a nikde jsem to nestudovala. Ani jsem nebyla v kurzu. Prostě to jde. To přinese ta intuice. Tohle lze děti učit. Tohle lze učit. Víte, kdysi dřív uměla šít, vyšívat, háčkovat, plést každá žena a mnoho mužů. Muži pletli, no. A tkali a všechno tohle dělali muži. A dnes se tomu říká yoga prstů, protože to ochraňuje ženu. Ochraňuje to i muže, ochraňuje to toho, kdo takto tvoří, protože v prstech je spousta receptorů, které vlastně zase ovlivňují ten mozek. To není, že bouchám jenom prsty do klávesnice. To je opravdu jemná práce. A takhle se zjemňuje i ten mozek a intuice se může více rozvíjet. A to jsou všechno poznatky, které se neučí ve školách. Ale já je rozvíjím a učím se je dál se svými žáky. A to je na tom to skvělé. A je jedno, kolik je jim let. Ono to funguje vždy. Když se chce, tak zkuste přemýšlet.